Než ujítám našeho váženého hosta, tak se vlastně akorát upozorním, že v lednu se na našich genealogických přednáškách nesejdeme, pak se tady sejdeme v únoru, v březnu a v dubnu, a poté se knihovna uzavírá a stále se usáhlá rekonstrukce, která bude trvat asi rok a půl, a veškerý jako by knihovní fond a i akce knihovny, což ještě je naše, se přesunou do budovy, kde byla pošta na hlavním náměstí na Ryškovově. Takže tam se potom zase budeme scházet od záhaží. Takže je to tam trošku vaši platí a dáme to. No a nyní mi připadá velice milá povinnost uvítat našeho váženého hosta. Je to pan ředitel Prášovského zástupku, pan doktor Jiří Prášek, který k nám přijel s tématem sochaře, doktor sochaře Diota. Tak vám moc krát děkuji, pane řediteli. Děkuji. Děkuji za pozvání i za to, že jste přišli. Já jsem trošku na rozpacích, protože byl jsem informován, že z velké části se tady scházejí zájemci o genealogii a tato moje přednáška nebo povídání tak přímo genealogická nebude. Já jsem na to upozorňoval pořadatele, ale bylo mi řečeno, že to nevadí, takže to musíte takto brát. Budu hovořit o Františku Bílkovi, o němž si myslím, že by bylo dobře něco víc vědět, protože je to velmi významný umělec z našeho regionu. Narodil se tady, pracoval tady, nakonec tady i zemřel a je zde pohřben. František Bílek je znám především jako sochař, ale on byl také grafik, byl malíř, byl keramik, byl architekt, byl filozof, spisovatel a jistě bychom ještě našli mnoho věcí, třeba náboženský mystik, to je také docela důležité a případné. František Bílek pochází z Chýnova a to je důležitá informace. Důležitá informace je proto, že v té době, když se narodil, a to byl 6. listopad roku 1872, tak Chýnov byl znám jako významné středisko hrnčířské výroby. Dokonce jedno z nejvýznamnějších v jižních Čechách. Ostatně chýnovským obyvatelům se také přezdívalo, protože většinou každé městečko má nějakou, obyvatele každého městečka mají nějakou přezdívku, že jo, tady v Táboře, asi víte, jak se říkalo, táborským, že jo, tak to nebudu tady ventilovat, ale chýnovským asi nevíte, že se říkávalo třepáci. Proč třepáci? Protože chýnovští hrnčíři objížděli široko daleko trhy a tam vyložili své zboží, protože to byla hrnčina, ono dost často se něco rozbilo přitom. A když odjížděli z tržiště, tak po nich prý vždycky zbyla hromádka střepů. Tu nenaložili, neodvezli, ta tam zůstala. A to se říkalo, tady zase byli ty chýnovští třepáci. Třepy, čili střepy. Jo, lidově se, jak se tehdy dřív říkalo, třepy. Takže podle toho to hrnčířství už se jaksi vrylo ostatním hluboko, hluboko pod kůži. Takže to hrnčířství. To bylo velmi důležité, protože František Bílek se narodil na předměstí. A také samozřejmě ty hrnčířské dílny nebývaly ve středu městečka, z bezpečnostních důvodů bývaly na předměstí a nebo na, jsem tam říká, na podmostě, což je takové druhé předměstí, řekněme. A tam v době, kdy se František Bílek narodil, tak v Chýnově pracovalo nejméně 24 mistrů. No a on už jako malý chlapec tam k ním chodíval,
Hrál si tam, pokoušel se točit na těch kruzí, na tom hrčířském kruhu, vytvářel si i různé figurky a tam se asi projevily jeho vlohy pro výtvarno. Další, co je důležité pro Františka Bílka, bylo povolání jeho otce. Totiž tatínek byl kolář. Kolář, práce se dřevem, ale to dřevo samozřejmě musí být důkladně vyschlé, aby se s ním nechalo pracovat. Takže kolář musel mít velké zásoby dřeva a to dřevo od malička Františkovi vonělo. A tak, jako se naučil už od malička zpracovávat hlínu, tak se naučil zpracovávat a poznávat dřevo. To byly dva hlavní materiály, se kterými pracoval po celý život. No a třetím, což bych také ještě nechtěl opomenout, nebo bych chtěl vyzdvihnout, třetí věc bylo náboženství, víra, která byla velmi důležitá pro jeho život. Bílkovi ostatně jako většina lidí byla silně věřící, chodili do kostela, do katolického samozřejmě. A František Bílek byl k tomu od malička veden. A tady je potřeba říct už i takovou vzpomínku, kdy tak jako si chlapci v jeho věku hrávali na vojáky a hrávali si s koníčky a s různými takovými předměty, tak František Bílek si hrál na kněze. Už jako malý chlapec vzpomínali lidé, že pod kolnou obrátil si necky, z toho měl obětní stůl nebo oltář vlastně v té době, no a sloužil tam mši, tak jako to viděl v kostele a připravoval si kázání, ještě si je nepsal, ale z hlavy si je připravoval a prostě dělal všecko to, jako dělal kněz. Takže to je trošku zvláštní u malého chlapce. Takže to jsou takové tři důležité věci. Já teda přeskočím, když potom vznikla církev československá, později československá husická, ona vznikla 8. ledna roku 1920, tak rodina se celá přihlásila, jako ostatně velká část národa, do téhle té církve přešla z katolické do té národní církve a František Bílek se stal docela významným členem této církve. Já jsem přinesl literaturu. Teď se tady dívám a mám tady, vyšla velmi krásná kniha František Bílek církvi československé husitské. Tady jsou jednotlivé sbory z celé republiky a vždycky je tam, co v kterém sboru je od Františka Bílka. Tam by se našlo spousty věcí, protože on pro ně navrhoval prapory, kalichy, navrhoval pro ně hostie, anebo ty jak se tomu říká, ty na výrobu hostí, takové ty, prosím, no ona se to ještě jmenuje raznice, řekněme raznice, ale ono se to ještě jmenuje jinak, já si vzpomenu asi za chvilku, ale víme asi o co jde, jak se na tom odlévá, jako na lívance, že jo. Takže to pro ně navrhoval, dělal sochy, dělal v některém kostele, dělal lavice, dokonce jeho podnětem bylo, že kostely té nové církve by měly mít věž. Původně se nepočítalo, že církev československá bude mít kostely z věží, ale on to jaksi navrhl a prosadil, takže proto některé kostely, nebo většina kostelů husických má věž. Tak a vrátíme se do dětství. Do toho dětství se váže zase jedna vzpomínka místních obyvatel. Když on byl hodně malý chlapec,
tak zachránil, protože oni bydleli pod mlýnem, kde byl rybník, a na kraji jejich pozemku tekl potok. Zachránil tam, tuším, že to bylo děvčátko, malinké děvčátko mlynáře. To děvčátko nějak uklouzlo, spadlo do potoka, hrozilo, že utone. On ho zachránil, nikde o tom nic neříkal. No ale šťastní rodiče, když se to dozvěděli, tak potom přišli, přinesli Františkovi nějaké dárky a dali mu nějaké drobné peníze. A on prý si za to koupil svaté obrázky a pastelky a vybarvoval si je. Tak to je zase další věc z toho velmi útlého věku ve vztahu k výtvarnému umění. Tatínek z něj chtěl mít mlynáře, ale on se dobře učil, z chýnovské školy odešel do Tábora na reálné gymnázium a nakonec se mu, tak jako to bývá, přes maminku podařilo prosadit, protože věděli profesoři, že má skutečně výtvarný talent, podařilo se prosadit, že tatínek rezignoval na své přání, že tedy nebude mlynářem, ale že půjde studovat do Prahy, že půjde studovat do Prahy malířství. Takže začal studovat u profesora Pirnera, jenomže velmi rychle došlo takové věci, totiž zjistilo se, že František Bílek má barvoslepost. Ona to nebyla úplně, jako že by úplně nerozeznával barvy, ale nerozeznával některé odstíny. Normální člověk by si, on to ani nevěděl, normální člověk by si toho ani nevšiml, klidně by s tím fungoval, ale jistě chápete, že malíř musí ty detaily rozlišovat. Takže pro Františka Bílka to byl veliký problém a nedovedl se s tím vyrovnat, nevěděl. Vědělo se tedy, že nebude moci dále tento obor studovat a co s ním. Ale profesoři to rychle vyřešili, navrhli, že by mohl přejít do ateliéru, teda jako, že by mohl studovat sochařinu, protože sochař až ty barvy tak nemusí vnímat, tamže to nebude takový problém. Takže začal studovat sochařství a nastala taková věc, že rytíř Vojtěch Lana vypisoval pravidelně stipendia pro nadané studenty do Paříže a František Bílek byl jedním z nich a dostal stipendium na 2 roky na pařížský pobyt. Takže odjel tam, bylo to, pro toho Františka to byla velká, ale těžká škola. On to byl člověk, který byl uzavřený, hodně uzavřený do sebe. Naprostá většina umělců, řekl bych skoro z celého světa, musela projít Paříží, protože to bylo místo, kde se ti umělci mísili, setkávali, ale také žili tím úžasným studentsko-uměleckým životem. Ovšem František Bílek mezi ně nepatřil. Takže zatímco tam navštěvovali ty různé bary a podniky a tak jako mladí lidé příbyli názory, tak on chodil po galeriích, měl své oblíbené kostely, kam pravidelně chodíval. A ona ta Paříž, líbila se mu samozřejmě, ale on jak byl velice plachý, když tam přišel, nedovedl se tam zorientovat. Takže i třeba Zdenka Braunerová, známá výtvarná umělkyně, byla jeho průvodkyní a ta ho v té Paříži vlastně uvedla mezi ostatní. Když já to vždycky, mám tady teda nějakou tu literaturu, jak už jsem zmínil, a teď se tady na mě dívá, tak to hned vám ukážu. František Kožík, Na křídle větrného mlýna a Neklidné babí léto.
To jsou dva romány, které v nichž vystupuje také František Bílek a Zdeňka Braunerová. Některé pasáže těch románů se odehrávají v Chýnově, je tam Turovec třeba, kam ona často chodila se koupat do rybníka. Takže tam byste si třeba mohli, to je krásná literatura, tady byste se mohli dočíst. Mimochodem, zrovna dneska jsem tady nahlížel do knihbudky tady před knihovnou a tuhle tu knížku tam mají. Takže až skončíme, možná, kdybyste ji neměli, možná bych doporučil, že byste si ji tam mohli pořídit. Já ji ovšem mám vzácně s podpisem Františka Kožíka, kterého jsem kdysi byl v Písku na nějaké besedě literární, a to bylo prosím ještě někdy v roce 87 nebo 86 dokonce, a on tam byl tak jako nešťastný docela, protože tam byl víceméně nahnán ze svazu spisovatelů a my jsme bydleli v bytě básníka Adolfa Hejduka s manželkou, bydleli jsme v bývalé ložnici Hejdukově a ten byt tam je dochovaný a já jsem mu říkal, pane doktore, kdybyste měl potom chvilku čas, tak pojďte se k nám podívat. Pojďte se, u Hejduku jste asi nebyl. Takže on šel s námi a tam mi také podepsal tyhle ty knížky, takže z toho, to je úplně mimochodem. Takže v Paříži. V Paříži si dokonce chodil tam do ateliéru profesora Angelbera, velmi ho to bavilo, a pak si dokonce tam zařídil vlastní ateliér, ve kterém pracoval. Jenomže vytvořil tam dvě docela zajímavá díla, já vám je pak ukážu na obrázku. Jedno to dílo se jmenuje Golgota, Hora Lebek, a druhé se jmenuje Orba. Orba je naší viny trest. A tahle ta dvě díla nechal nafotografovat velmi jako kvalitního fotografa a poslal je profesorům na školu do Prahy, aby se pochlubil, jak, co v Paříži pochytil, jak vyspěl. No, jenomže sešli se profesoři Myslbek a další, zkrátka dobře, stará škola, bych tak řekl, a teď naprosto nový, moderní umělec, který tam pochytil ty úplně nové proudy, které teprve do Evropy přicházely, nebyl pochopen a profesoři řekli, tak takovýto člověk si nezaslouží stipendium a jak si dali podnět rytíři Vojtěchu Lanovi, aby už dále ho nepodporoval. Stipendium bylo okamžitě zastaveno. No a Františkovi zbylo už jenom pár peněz, aby, protože žil jaksi z ruky do úst tam, takže nemohl dále pobývat v Paříži a musel se vrátit domů. To byl začátek 90. let 19. století. Když se vrátil, tak si musel odkroutit, jak se říká, roční vojenskou službu. Jestli se nemýlím, byl v Jindřichově Hradci, ale to úplně teďko krk za to nedám. No a potom se vrátil k tatínkovi, pomáhal mu při práci, ale sám také pracoval a živil se vlastně jako umělec na volné noze, jako sochař. Potřeboval k tomu ateliér. Ateliér si zařídil v lese, který se jmenoval Obora, je to vlastně v Chýnově nebo na kraji Chýnova, a tam byla stará schwarzenbergská střelnice, už nepoužívaná dřevěná stavba, kterou mu umožnili využívat. Takže tam pracoval, jenomže on to využíval samozřejmě pouze jako letní ateliér, protože v zimě tam pracovat nešlo. A tu se mu naskytla další možnost. Do Chýnova totiž jezdil na letní byt, protože tam měl vilu, chýnovský rodák,
a mohl bych i říct jeho přítel, i když byl výrazně starší, profesor František Nekut. František Nekut se narodil v Chýnově v roce 1840. Byl přírodovědcem, byl profesorem, učil, já jsem na to náhodou narazil, že učil v Litomyšli s Augustem Sedláčkem, dokonce tam se setkali, to vím ze Sedláčkových pamětí. No a potom hlavně působil, Nekut působil v Praze, no v Praze, na Smíchově, no to Praha ještě nebyla, působil na Smíchově a byl velmi známý, měl veliké kontakty, které využil pro Chýnov, protože jeho přímluvou se podařilo v Chýnově zřídit měšťanskou školu. Do té doby tam byla jenom obecná škola. A ta školní budova, která tam potom byla postavena, tak ta dokonce nese, nebo školní budova, celá ta škola nese jméno, což Chýnově zase ani nevědí, škola Františka, profesora Františka Nekuta. No a František Nekut umožnil Františku Vílkovi, aby v zimě pracoval, aby využil jeho vilu jako zimní ateliér. Takže tam v té vile pracoval. No a zároveň začal stavět ateliér. Svůj vlastní ateliér na zahradě otcova domu. Ta zahrada byla poměrně velká nebo dlouhá spíš, takže v tom dolejším cípu si začal budovat, ovšem s velkými obětmi, peněz moc neměl a z velké části hodně si to stavěl sám, veškeré dřevěné věci samozřejmě dělal on osobně a jenom to zdivo a tak to dělali zedníci a žehral vždycky, že ho to stálo strašně peněz. Takže začal si stavět ten ateliér, který budoval tak, říkal tomu chaloupka, budoval, je to poměrně velká stavba, která má jedno ateliér, který je až do výše prvního patra a ta druhá část budovy byla v podstatě jako byt. Tam on bydlel nebo měl bydlet. Ten ateliér ještě nebyl dostavěn a spřátelil, ale navštívil ho nejprve si napsali a potom ho v Chýnově navštívil básník Julius Zejer, který byl na něj upozorněn právě Zdeňkou Brandnerovou, takže přijel za ním a on jí potom nadšeně psal, z toho člověka jdou paprsky. Zalíbili, oba si padli prostě do oka a to tak, že po té návštěvě a několika dopisech František Bílek nabídl Juliu Zejerovi, aby se do té vily, až jí dostaví, aby se tam přestěhoval. Že budou společně pracovat na duchovním díle, Julius Zejer bude psát své romány, František Bílek je bude ilustrovat a bude to vynikající spolupráce. Takže to bylo první takové velké významné přátelství Františka Bílka. Vila byla dokončena, Zejer byl pozván, aby přijel, aby už si přestěhoval své věci nejprve, takže nastěhovali tam, Zejer tam poslal svůj nábytek, skříň, postel, stůl, křesílka, nějakou knihovnu. František Bílek postavil k jeho uvítání v tom pokoji krásný keramický krb, ale Julius Zejer už byl velmi, velmi nemocen a on do té vily vlastně nikdy nepřijel. Zemřel 29. ledna roku 1901. Takže tohle to se uzavřelo, ale nábytek Zejerův v té vile zůstal. Já teď nevím, jestli mám pokračovat v tom nábytku, nebo to nechat na pozdě. Já možná, že to řeknu hned, protože ta postel, která byla Zejerova, tak té posteli vlastně František
Bílek lehával a v té posteli také zemřel. Bylo to jeho úmrtní lože. A to tam zůstalo všechno tak, jak to, bylo. A tu vilu, ta vila patřila rodině, dlouho patřila rodině, a rodina nejprve odevzdala státu, předala státu pražskou vilu, myslím, že to bylo v roce 1964, a tu chýnovskou vilu až potom, tuším, že to bylo snad až po revoluci. No a starala, nebo stará se o to galerie hlavního města Prahy. No a ona se o to stará poměrně dobře, ta vila byla ve velmi špatném stavu, byla tam dřevomorka, oni to všechno opravili, ale duch, tak jak já jsem tu vilu znal, tak duch toho ateliéru, všeho toho, co tam bylo, netknuto, tak zcela zmizel tím, že oni všechno vystěhovali. A navíc velkou část nábytku nechali restaurovat a pokud vím, tak ten restaurátor si to odvezl někam, snad se říkalo, do Podkrkonoší na chalupu, kde měl ateliér a tam mu to vykradli a všechno se ztratilo. Takže tyhle ty důležité věci, Zejerův nábytek, který využíval František Bílek, je ztracen. No, expozice nábytku je tam? Možná, že jo, ale tam sekretář, Zejerův sekretář nebyl. Asi tam něco je, ale... No, ale to takhle, to je nábytek, já už si vzpomínám, já jsem se tam byl podívat. Ale to není úplně jako z vybavení vily, protože František Bílek dělal řadu nábytků různých. Takže tohleto se ztratilo. Takže my jsme někdy, řekněme, před rokem 19, nebo kolem roku 1900 v Chýnově a v téhleté době přichází, protože tam za Bílkem do Chýnova přijíždělo spousty návštěvníků i ze zahraničí a přichází tam také lékař, doktor Nečas, pražský lékař se svojí dcerou. No a tihleti dva mladí lidé si okamžitě padli do oka a začali si psát, zamilovali se do sebe a po dvou letech došlo k sňatku. Zase bych vám tady ukázal velmi zajímavou knihu Milostné listy sochaře Františka Bílka slečně Bertě Nečasové. To, co on jí psal v roce 1901 a 1902, prosím, vidíte, za vlastně rok a něco, co toho napsal, je to tady trošku opatřeno poznámkami, ale jenom bych chtěl říct, on jí psal dopis každý den. Oni si každý den psali. V Chýnově byla tehdy pošta kousek, dá se říct, nedaleko od jeho domu a on prý každý den nedočkavě, když už věděl, že ten dopis by mohl být, tak chodíval naproti pošťákovi, jestli mu nese a zpravidla mu nesl dopis. A on, jak jsem říkal, každý den jí napsal a některý den jí napsal i dva dopisy. A můžu vám říct, je to čtení teda úžasné. To je jako moc pěkné. Jednak jí píše, co dělal a potom prostě ty city, které tam vypisuje. Je to velmi, velmi zajímavá kniha, řekl bych, po všech stránkách. Takže on si vzal Bertu Nečasovou a odstěhovali se do Prahy. V Praze si pronajali nějaký byt, potom si František pronajal ateliér, tam pracoval, stále se živil jako umělec na volné noze a později si začal stavět svůj vlastní ateliér, nebo ateliér, ale vilu zároveň. Pravděpodobně ji znáte,
Je to Mickievičova ulice, myslím číslo 2. Když jedete třeba tramvají, kdybyste jeli nahoru na hrad, tak nad Klárovem v té zatáčce ta vila je úžasně vidět. Před ní je sousoší Komenský se loučí s vlastí. Tahle ta vila byla zkolaudována, myslím, v roce 1912, neli už na konci roku 11. A je na ní zajímavé například to, že je to první dům v Praze, který má rovnou střechu. Dokonce patřila mezi nejvýznamnější domy, které byly u nás kdy postaveny. Tak byla už někdy za první republiky, tak to byla označena. A tam se František Bílek nastěhoval a tam bydlel s manželkou a se svými dvěma dětmi, které se mu předtím narodily. Teď jenom nevím, kdo byl z těch dětí starší, jestli chlapec nebo děvče. Prostě v roce 1905 se narodilo jedno děcko. Pardon, v roce 1907 druhé. Byl to chlapec a děvče. Chlapec se jmenoval František, děvče se jmenovalo Bertička. Vám potom budu promítat obrázky nějaké, tak uvidíte. Berta Bílková, Bertička teda, hovořím o dceři, Bertička Bílková, později provdaná Mildová, ale myslím, že ona se nějak velmi rychle rozvedla, tak pracovala pro tu církev československou a František, syn Bílkův, byl vysvěcen, stal se knězem téhleté církve, působil různě třeba v Pacově, ale potom všude možně. No a nakonec skončil v emigraci, v 50. letech emigroval do Uruguaje a tam potom také někde zemřel. A ta Bertička neměla děti a tu já ještě pamatuju, já jsem jí dokonce, ona zemřela v roce 71, jestli se nemýlím. Ten František umřel asi dřív a ten měl děti. Dcera potom žila ve Spojených státech, v Chicagu, jmenovala se Barta a ona potom vlastně obě ty vily věnovala státu. Takže Bílkovi bydleli v Praze a do Chýnovské vily, ale jezdívali tam na letní byt. Zkrátka dobře, když se udělalo hezky, už bylo to k tomu, tak odjeli do Chýnova a jak začaly plískanice podzimní, tak se vraceli do Prahy a v tom Chýnově trávili ty nejkrásnější měsíce roku. Otokar Březina byl dalším významným návštěvníkem Chýnovské chaloupky, protože tak, jako bylo veliké přátelství mezi Juliem Zejerem a Františkem Bílkem, tak bylo později i toto veliké přátelství, kdy František opět našel spřízněnou duši, psali si, stýkali se, František Bílek ilustroval třeba ruce jeho a další práce Otokara Březiny. František Bílek v roce 1939, když přišli do Prahy Němci, tak už ho tam nikdo nemohl udržet a při nejbližší příležitosti se sebrali s manželkou a odjeli do Chýnova s tím, že se do Prahy vrátí už jenom do Prahy svobodné, až tam nebudou nacisté, což se Františkovi Bílkovi nepodařilo. Protože v té době, už to bylo někdy od začátku 30. let, ho sužovaly různé bolesti spojené s jaterní nemocí, které jste stupňovali. Lékaři mu radili operaci, on se té operace velmi bál, takže k ní nakonec nikdy nedošlo.
a ta byla nakonec i příčinou jeho poměrně náhlého úmrtí. Nepočítalo se s tím. Snad měsíc před jeho smrtí s Františkem Bílkem v té chýnovské chaloupce Československý rozhlas, nebo to nebyl Československý rozhlas, byl to Český rozhlas, pardon, Český rozhlas natočil takové delší povídání a František Bílek také nedlouho před smrtí dostal národní cenu, kterou tuším už ani nepřevzal. Zemřel ve svých 69 letech, zemřel 13. října roku 1941 a to se prosím připravovala v Praze k jeho 70. velká výstava. On za život neměl nějakou velikou výstavu, jednu měl v jednom pražském kostele, to byla větší výstava, ale veliká, jako skoro celoživotní výstava se připravovala. Nedošlo k ní kvůli tomu úmrtí, ale alespoň se v roce 1942 potom konala výstava v Chýnově, v Chýnovském muzeu, které bylo nahoře na radnici, které bylo vyklizeno a ta výstava měla krásný název. Jmenovala se František Bílek a chýnovští hrnčíři, aneb co prošlo žárem chýnovských pecí. Jednak ten pohřeb byl velkolepý, přijelo tam spousta lidí, spousta našich výtvarných umělců, státní prezident Emil Hácha poslal kondolenci a těm věcem já potom ještě budu povídat, já se o nich jen tak zmiňuji teďko, ale některé podrobnosti a zajímavosti bych vám řekl při tom promítání obrázků. A potom i ta výstava byla velmi zdařilá. Napůjčovali tam i obyvatelé Chýnova spousty různých věcí, právě těch výrobků, které měli po hrnčířích. Některé z těch věcí zůstaly potom Chýnovskému muzeu, které později bylo zrušeno a převzalo ho Táborské muzeum, respektive pobočka v Soběslavi, takže tam by se ty věci našly. Já možná teďko bych asi se pustil do toho promítání, protože tam bych asi tomu ještě více povídal, tak to byl jenom takový úvodní obrázek Františka Bílka. Toto je jeho rodný dům, který už není, že v té podobě, jako by měl být. A je tam na něm pamětní deska až z 50. let. Tohle to je ta vila profesora Františka Nekuta, o které jsem říkal. Ještě jsem možná zapomněl říct, nebo myslím, že jsem to neříkal, že František Nekut byl zakladatel, nebo ne zakladatel, ale spoluzakladatel a první dlouholetý redaktor časopisu Živa a také přeložil druhý díl života zvířat, Brémova života zvířat, byl ptáci. Takže to je ta vila, která dodnes stojí a tady je dokonce ve štítě od Františka Bílka taková Madonna, ta tam zůstala. Tohle to je chaloupka takzvaná, to je ta Bílkova pracovna. Tady vlastně už vidíte Bílkovo písmo. Nemůžete se splést, to je písmo, které si sám František vytvořil. Žádný umělec takové písmo nemá, takže to on používal. Kdesi jsem slyšel, že to bylo, že ono vytvořil jakoby strnul Kristovy koruny. No totiž František Bílek všechno, co dělal, tak bylo podloženo dvěma věci. Věcmi buď Biblí, anebo národní historií. To byly dvě věci. Nic v podstatě jiného téměř nedělal. Tak, tady už vidíte tu chýnovskou vilu, která byla vystavena v letech 1896 až 98. Tohle je ještě ta
ta původní před tou rekonstrukcí. Dřevěné věci veškeré si dělal on sám. Vchod je dneska možné tu vilu navštívit, ovšem vypadá to tam trošku jinak. Tady je kronika domu. Vidíte, že je nedokončená, takže tady je 1898, to je rok, kdy dům byl postaven, v roce 1902 sňatek Františka Bílka a Bertiny Časové, 1905 a 1907, to se narodily ty dvě děti, v roce 1928 se, a zase 29. A já zase si tady teďko pletu, bohužel jsem se na to úplně nepřipravil, ty dva letopočty. Jeden z těch letopočtů je datum nebo rok, kdy byl František Bílek vysvěcen na kněze, a druhý ten letopočet je, kdy se vdala Berta Mildová. Promiňte mi, že teď neumím to úplně rozklíčovat v tomto okamžiku. Ten dům není omítnutý, ale jsou tam třeba krásné, například krásné šambrány kolem oken, kde jsou citáty z písma. Tady třeba viděl jsem satana jako blesk padajícího z nebe. To jsou v podstatě citáty z písma svatého. Hodně často je to ze starého zákona. I ke starému zákonu se obracel, nejenom k novému, k evangeliu. Tady zase to pokračuje, jsou to vždycky jenom takové, protože František Bílek byl symbolista. A vykládat jeho dílo je nadmíru složité a já sám se na to necítím. Takže tady pokusíte se to přečíst někdo? Ano, a nemohlo se než stát. Když vám řeknu, že byl umělcem secesním, tak s tím určitě budete souhlasit, ale jemu samotnému se to nelíbilo. To byla pro něj módní záležitost secese, ale prostě je to, jako když řeknu mucha, tak je to mucha. Jo? To samozřejmě s nadsázkou to říkám, ale je to prostě zasazeno do té doby. Jo? Je to to, co on načerpal v Paříži, kde ten Jugendstil nebo ta secese, kde začínala, tak muselo ho to ovlivnit, ať chtěl nebo nechtěl. Takže symbolismus mu byl vlastní, to k tomu, řekněme, se hlásil, ale k secesi nikoliv. Takže země nám mluví. Takže to jsou, takhle vypadá ta jeho, ten plášť jeho domu. Jsme přikryti. Pavlač, to je ten dům ze zadu. Schodiště dolů. To byla všecko práce Františka Bílka. Tohle to je zajímavá stavba. František Bílek kdysi také pracoval pro řád augustiniánů v Elnářích. Oni neměli moc peněz a za tu práci, tuším, že to byl Kristus, jedno byla hlava Krista tedy, dostal nikoli v peníze, ale dostal dva roje včel. Že oni mimo jiné chovali včely. A takže on pro ty roje včel vystavěl takovýto dřevěný čelín. Tam ale potom už se tomu včelaření prostě věnovat nemohl. Takže ten včelín, bylo to ve stylu karpatského kostelíka, podkarpatského kostelíka, tak z toho potom udělali altán. Tohle to je ještě původní, vidíte, že už je hodně vyspravovaný a tohle už je, oni ho prostě, tuším, že úplně zbořili, udělali úplně nový repliku. Takže to je úplně nový altán. No a tohle, co tady uvidíte, já se omlouvám za
za tyhle ty obrázky, za kvalitu obrázků, ale zase jsem velice rád, že je mám, protože to jsem byl ještě student, myslím, že jsem byl na vysoké škole a do té vily nebylo možno se dostat. Protože tam lidé tam chodí, my jsme tam chodívali, třeba mě tam vzala maminka, co by malého chlapce, když ještě ta Bertička Bílková žila, tak to tam prostě chodili na čeho, protože ona tam bydlela, to byl její byt. Ona udržovala ateliér v tom stavu, jak ho František opustil, její tatínek. Nahoře bydlela. No, jenomže když zemřela, tak to zůstalo opuštěné, staral se tam o to jeden umělec, tam občas jezdil, a pak se o to starala také jedna chýnovská rodina, chodili tam větrat a dělali, co bylo všechno prostě potřeba, všechno zařizovali a přes ně já jsem se tam dostal dovnitř. Takže měl jsem tehdy takový fotoaparát, řekněme obyčejný, a tak jsem mačkal, co jsem mohl. Takže to vidíte, tady jsem si ani nevšiml, to je neprofesionální. To mě tak vždycky, a když se na to podívám, tak se mi to tak, že jsem to mohl narovnat, ale já jsem byl tak oslněn tím, že jsem se tam dostal. Takže tam, když vejdete od toho vchodu, hned rovnou přijdete do pracovny a tam to takto vypadalo. Prostě jako kdyby František Bílek odešel k večeři a všecko tam zůstalo. Jeho pracovní nástroje. Tak to vypadal ateliér umělců. A to už je bohužel minulost. Tam byly desítky, skoro bych řekl stovky různých děl, různých prací drobných, anebo velmi rozměrných. To je jeden z těch jeho Kristů. To bylo zajímavé, on říkal, že Krista, když vytváří Krista jako umělec, pracuje podle modelu. Také třeba pracoval podle modelu, ale Krista nikdy podle modelu nedělal. Toho dělal z paměti, protože říkal, že každý člověk má nějaký hřích. Jenom Kristus Pán byl hříchu prost. A kdyby on vytvářel Krista podle modelu někoho, tak ten hřích by tam musel být v té tváři, v tom výrazu vidět, a to on nechtěl. Takže Krista zásadně dělal z paměti. Tohle, myslím, že to jsou ty táborské ženy, to jsou ty čtyři reliéfy, dva tady máte na Masarykově domově, tam je Jan Skalicha a ten druhý, připomeňte mi, kdo tam je ten druhý. Jasno. Teď si nespomenu. Možná si vzpomenu za chvilku. Já myslím, že ne. Tak tady jsou ty táborské ženy. Tak, tohle jsou táborské ženy. Tak. A to tam bylo v té, vidíte, to je třeba ta rodina umělcová, maminka a dvě děti, že tam vidíte lepší. Tady Julius Zeyer, tam je třeba tanec kolem zlatého telete. Jinak František Bílek měl mimo jiné, velmi některé názvy jeho děl byly velmi složité. Například, jak, a teď nevím, jestli to řeknu úplně přesně, ale tak nějak to je, jak musel vypadat člověk, který vzal hřeb a kladivo a pravdu nejvyšší na kříž přibyl. No, to je název třeba jedné z jeho prací. No a tady už máme tu Kalvárii, horu Lebek. To je jedna z těch dvou prací, která ho stála stipendium, kterou on potom dopravil z Paříže do Čech, věnoval ji chýnovskému kostelu, tu Kalvárii, ale farář řekl, že nevybízí lidi ke zbožnosti, ať si to odnese. Takže i ten farář v kostele to odmítl, nevím, jak na to přišel. Dneska tyto dvě práce, které mu byly osudné, tak bývají považovány za, ne vrchol, ale jedny z nejlepších, nebo hodně, hodně dobré v Národní galerii. A jsou ty, v Sádře jsou potom ještě různě.
To je ten tanec kolem zlatého telete. Teď já jsem to, pardon, já jsem teď možná to ukázal špatně. On dokonce vytvořil i model kozího hrádku. Nevím, možná dřív, než ho Švehla vykopal. No, tohle je jeho velmi známé sousoší, které je v bronzu a v různých velikostech, slepci. Ano, kdy on říkal, že lidstvo se chová jako slepci, že neví, kam jde. Jde prostě, bloudí bez cíle. Tak to bylo všecko v té, to bylo všecko v té vile. A dokonce nad vchodem visel tenhle ten, a prosím, obraz. Takže František Bílek, který nemaloval, nebo maloval, on ne, že nemaloval, maloval, ale velmi málo, tak barevný obraz Poslední večeře páně, ten tam je, přizahalený, a teď je tam pak zmizel, ale teď se tam zase vrátil, takže ho tam zase dneska můžete vidět. To jsem tam všechno nacvakal, vidíte, že to toho bylo teda. Tady je, to jsou ty děti a manželka. No a pak jsem se vypravil i do prvního patra, do soukromí, do bytu rodiny. Takže tohle je třeba v chodbě, dnes by se řeklo věšáková stěna. Zase všecko, veškerý nábytek on vyráběl, takže to je vlastně strom, dřevo, zrcadlo v tom, háčky. A tady už máme Zejerů v pokoji. Takže to je ten stolek s dvěma židlemi, potom křesílko, noční stolky. Tohle je ten krb, který zase už tam je teďko, teď zase tam to postupně tam dávají, ta galerie hlavního města Prahy. V počátku tam nebyla, teď už tam ten krb zase je znovu postaven, oni ho rozebrali a zase ho dali zpátky, tak to je ten krb pro Zejera, který už Zejer nikdy neviděl. A to je ta Zejerova postel, která byla také úmrtním ložem Františka Bílka a která se tedy ztratila. Já si myslím, že se najde časem, že někde, no, že někde bude prodaná, někde se, ono se to stává velmi často. Tak, tohle to je sekretář. Vidíte, zase všecko je to přírodní. Knihovna. Předtím stolek. Zase, kdybyste se tam podívali, tak no, to možná ukážu lepší pomocí toho ukazovátka. Tady všude jsou nápisy, citáty z Bible. Kolem dokola stolu jsou citáty z Bible. Na futrech dveří jsou citáty z Bible. Je to prostě František, se říká, že on měl Bibli ve své pracovně neustále otevřenou. Každý večer tam dělal takové čtení z Písma svatého. Každý večer četl, chodil v bílé říze jako kněz. No a on byl velmi pracovitý. Tak, tohle je ještě další. Tady prý lehávala Zdeňka Braunerová, když tam přijela na návštěvu. Jsem slyšel, jestli je to pravda, asi jo. Ano, ale to není jeho práce. To patřilo také k Zejerovi. To jsou interzie, ale to není práce Františka Bílka. Já nevím, jestli on vůbec interzie, snad jsem neviděl nikdy. Nespomínám si, že bych viděl interzie jako z jeho práce. Tohle si ale pamatuju. Dneska jsem ji někde viděl, teď. Tuhle tu skříň asi se objevila taky mezi nábytkem teď v té vile, ale bývávala nahoře nad prvním patrem, byla ještě mansarda. V té mansardě tam bydlívali děti. Když tam potom přijeli a tohle byla jejich skříň, tu jsem tam fotil na místě, v tom pokoji, a dnes už je zrestaurovaná samozřejmě. Tohle to už je dům po té rekonstrukci, kdy tady odstranili spousty těch náletů, které tam byly, se o to
v podstatě nikdo nestaral 40 let, zatékalo do střechy, takže to opravili, museli vyřezat trámy. No a dneska je tam, zase už to vypadá jinak, oni to mění každou chvíli. Takže dneska je to, co vy jste viděli předtím jako ateliér, tak tam už je jenom výstavní síň v podstatě. Slepci na soklu. Zase jedna z těch variant té hory Lebek. Kdy tam vlastně, když o tom ještě mluvím, tam to je kříž, který to břevno je spadlé a ten Kristus tam vlastně vůbec není. Vždycky se zobrazuje Kristus ukřižovaný tam, že Kristus ukřižovaný. Tohle je tam teda, taky se tam vrátil, ten obraz už není zahalený, tam byl polozahalený teda původně, tak ten tam dneska už je. Já se tam budu muset teďko vypravit a radši si sebou vemu pořádného fotografa a je to tam teďko zase jinak uděláno už, než můžete vidět tady. Ale je to škoda, že ten ateliér nezůstal. Jenom, že zase by to bylo složité, jak tam pouštět návštěvníky, protože jsou nenechaví, bohužel. Já o tom lecos vím. Prosím? U vás muzeum? Díky, no. Jak říkala moje maminka, lidi kradou, ani poledne nedrží. Já nevím, máme kamery. Teď si představte, jak já vám řeknu, dali jsme kamery v Hejdukově památníku, když se nám tam něco ztratilo, tak jsme tam dali kamery všude. Dole, když se jde schodiště, ten památník, ten byt Hejdukův je v prvním patře, v mezaninu průvodky, ta správcová, tam dala dvě kytky v květináčích. Jednoho dne zmizel květináč s tou kytkou. No, tak přišla mi to říct, byla nešťastná, někdo to ukradl. Říkal, nějaká paní stará, já jsem za ní vyběhla, ale už to bylo pozdě. No a asi za měsíc se ztratila i ta druhá kytka. Říkal, teď tam jsou kamery. No jo, oni koukají blbě. No ale přesto, tak jsme to našli. Opravdu stará paní. Já jsem říkal, teď já ty babky tam všechny znám, tak a bylo vidět, jako bodky jen takový lehký. Opravdu stará paní, třeba 70 bych řekl, teď bylo vidět, jak jde. A teď se takhle podívala do kamery, ale je to jenom, neznal jsem ji, ale já myslím, že ji najdu. Takhle se podívala do kamery, koukla, sebrala kytku a mazala pryč. No, tak ona říkala ta správcová, říká, už tam jí zdávat nebudu. Ale jiné věci se nám tam ztrácejí. Takže no, nemám z toho dobrý pocit. Tak tady je ten Kristus, jak jsem o něm mluvil, jeden z těch četných Kristů. Takže to už to je dneska ten ateliér. Tak, toto je prosím pražská vila, postavená v těch letech 1911-1912. Ona, já nevím, jestli znáte, pokud jste tam nebyli, já myslím, že jste tam mnozí byli, a pokud ne, tak velmi doporučuji, teď je tam nová expozice, zase já se přiznám, nebyl jsem tam v té nové, úplně nové expozici, teďko, která je otevřená, jsem nebyl, ale už jsem viděl obrázky odtud. Takže jo, je to výborné, vřele to doporučuji a ono je to jako, ono je to i postavené tak trošičku do půlkruhu, jako lán, tohle to jsou klasy a některé z těch klasů jsou zlomené. Tak předtím je ten Komenský se loučí z vlastí. To je pomník Václava Beneše Třebíského, tuším, že to je tvůrce a jeho sestra Bolest, protože František Bílek dělal také funerální plastiku. Našli byste na různých hřbitovech jeho práce. To je v bronzu. Ano, to je v bronzu. Tohle to je potom už na Chýnovském hřbitově, který Chýnovský hřbitov je vlastně galerie na pod širým nebem. Zase Chýnově tři sochaři. Jo, Chýnov, je to malé městečko v podstatě. A hned tři sochaři.
František Bílek, jeho bratr Antonín Bílek a potom jeho bratranec Karel Gabriel. Všichni tři sochaři mají práce na hřbitově, takže pokud jste tam nebyli, zase vřele doporučuji, přichvátněte si, protože je to jen otázkou času, kdy zejména práce Františka Bílka nebudou. Prostě protože František Bílek ještě ke všemu užíval hodně špatný materiál. Poměrně levný materiál, on se vždycky jako bojoval s penězi, protože on nevydělával přílišně, ucházel se o velké zakázky a ty nedostával. Takže on se tak jako živil, jaksi z ruky do úst. Financoval, ale zadlužil se. Byl pořád bez peněz, pořád se snažil něco dělat, aby splácel. Toho stálo ho to spousty peněz. Hlavně ta kínovská teda, jo, ta, že neměl nic. Ta mu dala hodně zabrat, ta pražská. Nevím teda přesně, opravdu to bych si příliš vymýšlel. Neznám účty, vím, že měl hluboko do kapsy vždycky. A také ale se snažíval, když prodával, tak poměrně ty jeho práce byly už tehdy poměrně drahé. Tohle to je z roku 1916, je to Vzkříšení dcery Jairovy. Je tam psáno, nezemřela, jenom spí. Tak, tohle to je, teď já nevím, jestli tam budu mít, asi ne, nebudu. Bohužel tam nemám lepší obrázek, asi si ho budu muset pořídit, protože toto je hrob profesora Františka Nekuta. František Nekut zemřel v roce 1909 a byl pochován do této hrobky, kterou pro něj František Bílek udělal. Je to postavený jako polorozbořený antický chrám a tady je napsáno tedy František Nekut a tady je poslední relief Poslední večeře páně. Ovšem to, co tady vidíte, tak je laminátová kopie. Pořád se hledalo, kde je ten originál a já jsem to náhodou věděl, ne, že bych to zjistil, ale já jsem to od jednoho pamětníka chýnovského jsem věděl, že ten originál je pod tím a oni všichni hledali, kde je ten originál a nikdo se mě nezeptal, až potom někde prostě padla otázka, my nevíme, kde je ten originál, jsem říkal pod tím a on tam byl, takže dneska už tam je, ale je také ve špatném stavu. A celý ten pomník byl ve velmi špatném stavu. Ty cihly skoro až jako padaly. Nakonec to dopadlo tak, že nebyl nikdo, kdo by žádná rodina neexistovala. Bylo to jako bez majitele, takže to stát prodal. Koupil to jeden poslanec, politik, který to opravil teda velmi hezky, no a má rodinnou hrobku. Vystěhovali, otevřeli to, to mě potom volali z Chýnova, z městského úřadu, co s tím, jak s tím mají naložit, že to otevřeli, tam, že byly ostatky, myslím, 5 lidí, takže jako co s tím. Měli takový nápad, že kousek asi 20 metrů odtud byl zrovna volný hrob, který byl nepoužitý, taky vykoupený. Takže jsme se rozhodli, že se ty ostatky uloží tam. Já jsem k tomu napsal, co by mělo být na tom náhrobku, což oni respektovali. A na tom náhrobku to je, že tam jsou druhotně uloženy ostatky Františka Nekuta, jeho manželky. A pozor, v tom hrobě, a to bylo na tom dole, na té desce také napsáno, také tam byl pochován doktor Jan Jína. Nevím, jestli to jméno vám něco říká. Doktor Jan Jína byl, teď zase musím říct takhle, František Nekut měl dceru. Dcera si vzala jména, prostě si nepamatuju jména, kdybych se rozkrájil. Vzala si profesora, v Chýnově má ulici kolem školy,
Byl to pražský profesor, jinak rodák z Klatov, historiograf města Klatov, a přeložil dílo francouzského historika Arnošta Denise Čechy po Bílé hoře a konec samostatnosti české. Tyhle ty práce překládal v Chýnově o prázdninách vždycky, také je to tam napsáno. To byl bestseller, tyhle ty práce, to byl bestseller, to se četlo. Za Rakouska to bylo proti rakousky, nebo proti habsburský spíš bych řekl, napsané, tvrdě proti habsburský napsané, a za monarchie to prostě vyšlo. Vančura, děkuju vám. Děkuju, doktor Jindřich Vančura. Ano, je mi hamba teda. Doktor Jindřich Vančura byl zetěm Františka Nekuta. A doktor Jindřich Vančura měl dceru a ta si vzala doktora Jana Jínu. Doktor Jan Jína byl vyslanec a byl potom v blízkém vztahu k prezidentu Benešovi, byl v jeho kanceláři, byl to velmi významný později jako politik, anebo spíš bych řekl, on nebyl vlastně politik, ale on byl jaksi velmi výkonným, byl v té výkonné správě. A v roce 1948, když se uvažovalo o té úřednické vládě, tak on se měl stát premiérem. On se měl stát tedy předsedou té úřednické vlády, k čemuž nedošlo. No ale samozřejmě nový režim mu to jaksi spočetl. Takže on za války, za okupace byl zavřen v Německu ve vězení, mohl být rád, že přežil. No a na začátku vlády komunistů byl opět ho zavřeli. Oni nakonec bydleli v Chýnově, v té Nekutově vile. Paní nedostávali ani, neměli ani potravinové lísky, to jim prostě nedávali. Takže paní učila ruštinu, to byla profesorka, uměla rusky, tak doučovala ruštinu a tak z toho tak jako žili docela. Ti Jínovi, on zemřel v roce 1962. Před asi 5 lety o něm vyšla nádherná kniha, jako Muž v pozadí. No a tak ten doktor Jína tam byl také pochován a zemřel v roce 62, jak jsem říkal. Takže ten je také byl přenesen. A takže to je tedy ten hrob Františka Nekuta. Tady to máme ještě jednou, hodně zarostlé. Vedle Nekutova hrobu je další hrob, je tady napsáno přebývajícím na pravdě boží a tam to byl hrob rodiny Františka Bílka. Tam je pochován jeho otec, jeho matka, sourozenci, někteří, on byl z více dětí, někteří sourozenci a jejich rodiny, takže to je přímo jako rodinný hrob. Potom na opačné straně, ten hřbitov je hlavní cestou rozdělen na část Čínovskou a část těch přifařených obcí, tak tam je například rodina Júzova, hrob rodiny Júzovy. Děkujeme ti, že jsi nám po 33 let popřál svého zaslíbení, se to jmenuje. No a tady ještě vidíme jeden hrob. To není Stínova, to je jednoho známého, na kterého si nebudu teď vzpomenout. A tady je profesor František Nekut, jeho reliéf v Chýnovské škole. Když Chýnovská škola slavila 100 let, tak přišli s tím, že tam někde musí, ale nevědí kde, být zazděny schránka s těmi dokumenty. Tak já jsem potom někde vyčetl, že by to snad mohlo být tady. Tam je letopočet římský. 1898, kdy ta škola byla otevřena a oni to skutečně odtud vyklepali to a vyndali to odtud. Takže ta schránka tam fakt je a dali tam novou, takže je tam i další. Takže to dělal František Bílek, Nekutův reliéf. A tohle to vy znáte, takže to vám nemusím přílišně tady zdůrazňovat, to je to plameny, ubírat se ku pravdě, myslím, že to je rok 1927-28, tak nějak to ty 2 roky, kdy to František Bílek dělal. Ale já bych se tady rád zastavil u jednoho reliéfu. Nemám ho až tak úplně dobře vyfocený, tenhle ten. Mrzí mě to, ale
Prosím vás, až tam bude, teďko je tam asi trošku náledí na tom, tak bych to, jako tam radši nechoďte teď, ale až bude sucho, tak se tam dojděte podívat. A tohle to je podle mě jedno z nejúžasnějších myšlenkově propracovaných děl Františka Bílka. Když se na to budete dívat, tohle ten relief se jmenuje Vznik božích bojovníků. A já tam bohužel fakt tam nemám ten konec, já to musím nafotit lepší. Mrzí mě to. Takže když se na to podíváte ze spoda, tady je nějaký muž, který čte list, že upálili jim v kostnici toho jejich kazatele Jana Husa. Tahle ta žena nad tím spíná ruce. Tady vidíte preláta, který říká, my za nic nemůžeme. My nic, to oni tam v té kostnici. Tadyhle se dívá na to Jan Žižka. Jen tak mlčky to sleduje, opřený o meč. Tady už vidíte člověka, který zatíná pěst. Tam už začíná ten zrod boží bojovníků. A tahle žena taky už se bouří. A podívejte se na tuhle. Ta má hrůzu. Ta ví, co čeká. Bude válka. Nebo budou války. A potom už to tam nahoře už to bouří všechno. Jo, to je, tady je prostě ta geneze božích bojovníků, geneze celého husitství od toho upálení, od té informace až po ty zaťaté pěsti a ty meče nahoře. To mi tam chybí tady. Až tam půjdete kolem, zastavte se u toho a podívejte se na tohle. Porozumíte tomu. Určitě tomu porozumíte. Tak, tohle to je ten Jan Skalicha, jak jsem tady o tom mluvil, a ten Petr Chelčický. Já jsem Petr Chelčický, já to měl na jazyku a nemohl jsem si vzpomenout. Tak jo, to byly čtyři a dva jsou takhle v bronzu. Tak, tohle to prosím vás pěkně je krucifix Bílkův a toto měl být národní krucifix. Když vznikla národní církev, tak bylo by také bývalo vhodné, aby byl národní, aby ta církev měla něco národního. Tak František Bílek vymyslel národní krucifix, který by si všichni správní Češi měli dát domů a ne ten, který tak jako různě byl. Tohle měl být národní krucifix. Pak se to jaksi neujalo, ale prodávali se, byli. Takže to je on. František Bílek byl také spisovatel. Já tady to, co vy tady vidíte, tak tady tu knihu mám. Jak mi dřeva povídala. Jo, takže to je, a je to, já to když takhle otevřu, no, je to celé, je to vlastně takový komiks. Jo, je to takový komiks, ale tadyhle dole, jsem tam sválně dal tenhle ten obrázek, dal tenhle ten obrázek, tady je Bílkova chaloupka, rodná, pardon, ne tady ten ateliér, ale ten rodný dům. Další krásný obrázek a povídání, které by k tomu mělo patřit. Znáte možná, pokud jste byli na Chýnovském hřbitově, místo odpočinku mistra Bílka pod jeho vlastní sochou Modlitba nad hroby. Tahle ta socha vznikla v roce 1905 k poctě dědečka, který se jmenoval Komárek, pocházel z Dobronic, tadyhle je ta rodina Komárkova. A když dědeček zemřel, ten hřbitov byl ještě poměrně nový, ten vznikl v roce 1899, původně byl chýnovský hřbitov kolem kostela, a takže tenhle ten byl po 6 letech, ten hřbitov ještě poloprázdný téměř, dostal tuto sochu. František Bílek tomu použil strom, nikoliv ovšem, jak si lidé myslí, že to byl strom, který tam rostl. Ten strom tam nerostl. To byl doubek, který si František Bílek přinesl z jejich lesa rodinného. Ten strom upravil, ten kmen upravil tak, že jedna z větví použil jako ruku, druhá větev ovšem byla přidělána uměle, aby to byla prostě ta druhá ruka. A vtiskl tam tuhletu, obezdil, strom obezdil, omítl a udělal do toho tu postavu a tady je ještě na tom bylo část z očenáše. A tady dokola původně byly
polo, jako rozházené zbytky antického chrámu. Hovoří se o tom, že to má být anděl. Všude i tak je to psáno. Nikdo mě nepřesvědčí o tom, podle mě to žádný anděl není, už protože nemá křídla. Podle mě je to Kristus. Podle mě je to vzkříšený Kristus. Na tom zbytově se to naprosto hodí. A ještě jako vzkříšený, on vlastně rozbíjí tu antiku. Jo, to je tam úplně jasné. To je, podle mě je to vzkříšený Kristus. Žádný anděl to není. Říkalo se, to se jmenuje modlitba nad hroby, ale za komunistů se to slovo modlitba nad hroby moc nepoužívalo, tak se tomu říkalo anděl smrti. Ale je to normálně název modlitba nad hroby. No, tady vidíte ještě krásně obrázek Františka Bílka u toho, je to tedy z roku 1905, a když František Bílek v roce 1941 zemřel, tak před tou sochou mu byl udělán hřbitov. Hrob. A tady už máme obrázek z toho pohřbu. Pohřeb byl skutečně velkolepý. A tady, to je zajímavé, tady vám to chci ukázat, tam ta rakev byla kovová. Nahoře bylo spousty takových ozdob. A říkal mi týnovský hrobník po mnoha letech, já jsem od něj kupoval motorku, tak byl sdílný. V 80. letech jsem od něj kupoval motorku od pana Pilaře. A on mi říkal, že když zemřela paní Berta v roce 1964, manželka, takže on už byl ve funkci hrobníka, otevřel ten hrob a ta rakev byla sice v tom hrobě, ale byla příliš vysoká a ještě měla ty ozdobičky nahoře, takže už tam nebylo kam, aby to šlo, ta druhá rakev šla pěkně, jako se tam nevyšla, tak on říkal, já jsem to víko otevřel. Otevřel jsem víko a tam ležel František Bílek v šedém obleku, jako kdyby tam ulehl před hodinou. Vous, prostě všecko. No a asi po 20 minutách se rozpadl a byla tam hromádka prachu. No a já jsem říkal, no a co jste udělal s tím, no tak tam na to jsem dal, na tu otevřenou rakev jsem dal chvojí a nikdo nic nevěděl, dala se tam rakev, ta druhá, a já pamatuju, co to víko, no to jsem vyhodil za hřbitovní zeď, no tak já nevím, co se s tím stalo. Takže to je jen taková zajímavost. Tak, tady doktor Emil Hácha poslal také. No a tady už vidíte sochu novou. Proč novou? Já jsem říkal, že František Bílek používal velmi často velmi takový materiál, který nevydrží věky. A tak také pod tu krustu toho štuku to se různě potrhalo a do těch trhlinek se dostala voda, která potom postupně pracovala na tom, že ta kostra toho, tedy ten strom, který to všecko držel, vyhnil. Už prý v 60. letech spadla ta ruka, to jsem kdesi zaznamenal, takže tu tam přidělali restaurátoři a při té příležitosti udělali formu toho, udělali takový jako odlitek nebo formu udělali té sochy, kterou měli v restauratorských ateliérech Národní galerie v Praze. No a ten zjistili, že ten strom je úplně vyhnilý a že to nejde zachránit žádnou injektáží. Ono možná, třeba protože to bylo ještě v dobách bývalého režimu, tak nebyla taková jaksi velká touha potom to zachránit, ale a bylo to v roce teda 1980, abych byl konkrétní. Takže ono by to dneska šlo, ale ona ta socha už, tak tady vlastně ji vidíte, tady vidíte už jako tu novou, ale
už když já jsem ji zažil, tak to bylo ošlehané, nebylo tam v té tváři málo patrné, to bylo, bylo to hodně špatné. Takže zkrátka dobře sochu zbourali, hrubě ji zbourali a udělali novou z umělého kamene. Byl jsem u toho, když ji ne přímo, když ji bourali těma kladivama, abych tak řekl, ale viděl jsem, že opravdu tam nebyla žádná kostra. Že tam byla díra po kmenu. To bylo všecko pryč. Tam byly pár zbytků dřeva. No, to byla takovou perličku, zase vám řeknu, když jsem tam byl, tak něco z toho si odvezlo Táborské muzeum do repozitářů, vzali si tu tvář, tady kus těch prsou tam. A já jsem se, to jsem byl tenkrát student na výšce, tak jsem se ptal, tam to jako leželo, jestli bych si mohl vzít tu ruku, tu dlaň takhle byla. Ona byla už ocementovaná různě, nebylo to hezké, a oni říkali, jo, tak my to nechceme. Tak jsem si to vzal. Večer k nám domů přijel, on byl tajemný na radnici, dělal a měl zároveň pohřební ústav, pan Kulvajt, a říkal, hele, ty máš tu ruku. Jak to, že jsi si ji vzal? Já pám, no, protože mě ji dali. To si nemáš co brát. Koukej mě to dát, to patří, to není tvoje. No tak já jsem, že jsem se lék, že mě možná i zavřou. No tak jsem mu ruku dal a on potom někde prej vyprávěl, ta bude mít jednou cenu. Tak nevím. Tak. Nijak to nedopadlo. Čím to skončilo? Já jsem ji vydal. Nevím, co s tím dělal, asi nic, zjistil, že se tak. No, ale tak, no, a potom přijel speciální jeřáb, to říkám, to je rok 1980, tak ty jeřáby, tyhle ty jeřáby byly dva v republice. Přivezli ho ze stavby z Temelína, protože ten jeřáb měl 70 metrů výsunou tu ruku, že nic jiného nebylo, aby tam na ten zbytok jen tak někdo neprojel, a přivezli. Podívejte se, přivezli tu sochu, takhle udělanou z toho umělého kamene, na 4 nebo na 5 dílů. No a takhle to tam pěkně složili. No a je to. Ale vidíte, řekne se umělý kamen a před několika lety tam upadla ta ruka zase. Takže zase jí museli přidělat, no, jo. To je hodnota. No. Potom později tam na ten hrob při té příležitosti tedy udělali tím bílkovským písmem také ty údaje o narození a smrti. Takže tam to takhle dneska vypadá. Už je to zase, ta ruka je v pořádku. Pan restaurátor Rudovský to dělal. Tak. Ještě bych měl říci, že vyšla známka, vidíte, 40 haléřová v roce 1972, bylo velké zle kvůli tomu, že jo, to je doba normalizace a takový náboženský mystik. Podařilo se ke 100 letům a dokonce byla v Chínově vydána taková jenom jako cyklostylovaná brožurečka, kterou mám a jsem velmi rád za to, možná pár desítek jenom doví jestli. A Chínovská pošta toho dne 6.11. kartovala tímhletím razítkem, tak to jsem si ještě jako vlastně malý kluk pořídil za 40 haléřů. Tak, ale vyšla také další známka, vidíte, a uvažovalo se minulý kariér, teďko 23, tak 22. Bylo výročí 150 let narození Františka Bílka, takže by se jako něco udělalo. V Chínově žije jeden člověk, který měl velmi, bych to řekl, významný vliv na známkovou tvorbu, a ten, no teď si vzpomínám, že to byl vlastně syn toho pána, co mi sebral tu ruku. To jsem se nikdy neuvědomil až teďko. Ale to je jedno. A on už je v penzi dlouho. A tenhle ten člověk tuhle známku prosadil a snažil se, ale to už se mu nepodařilo. Už se mu nepodařilo prosadit tu tomu 150. výročí narození. No a to už je vlastně, vidím, poslední obrázek.
Takže to je všechno, co jsem vám o Františku Bílkovi mohl říct. Ono by se toho nechalo povídat hodně, ale čas kvapí. Já vás, ono už stejně, myslím, že je hodně hodin. Já jsem vzal sebou pár publikací, něco z toho, co mám, tak jenom, víte, vycházelo to hodně. Vyšla krásná kniha, kdysi za okupace teda vyšla, to jsou dopisy básníka Sochař, dopisy vzájemná korespondence František Bílek a Julius Zeyer. Nádherná, nádherná kniha. Potom ještě je také Březinovy dopisy Bílkovi, ale ty jsem bohužel ty nevlastním. To je jedno z mála, co se mi nepodařilo. Jinak velmi, ne vzácná, ale drahá publikace byla tahle, ta už vyšla letos vyšla v druhém vydání, to je taková monografie o Františku Bílkovi, tam je všechno. To vydala Galerie hlavního města Prahy, já jsem si na to dokonce pořídil futrál, když to je taková vzácná kniha. No, tohle to už jsem vám o tom mluvil. Tadyhle ještě František Bílek napsal mimo té knihy, jak mi dřeva povídala, stavba budoucího chrámu v nás, to vyšlo v tom kolibřím vydání. Mám tady spoustu různých katalogů k výstavám, které kdy vyšly, tohle byla výstava v Blatné v roce 1986. František Bílek měl vždycky výstavy. Velmi krásná kniha jsou vzpomínky svědectví o bratru Františkovi, to napsal Vilém Nečas, jeho švagr, spousty takových interních rodinných informací je v té knižce. Nedávno jsem si objednal s Chrudimi z jedné galerie, která vydala obrazový soupis grafiky Františka Bílka, protože on se vyžíval v té grafice, když mu ta oční choroba znemožnila. Kdybyste chtěli, mohli byste se stát i členem společnosti Františka Bílka v Praze. Ta společnost vydává zprávy. Nakonec ty zprávy, oni to velmi zajímavé, ale můžete si je dohledat i na internetu. Takže tam jsou všechny, takže já mám všechny ty, to už je číslo 44, oni vycházejí dva nebo tři do roka. Je to velmi, velmi zajímavé. Katalogy další, vyšla knížka, tohle už je druhé vydání té knížky, František Bílek a Chýnov, to jsou fotografie Járy Novotného, já jsem napsal jen takovou malinkou, něco málo o Bílkovi, se tady tím probírám, také jesličky Františka Bílka, existuje Betlém, který on udělal. No, prosím vás, já jsem přinesl sebou tohle, což bych vám tady mohl nechat. To vydala to ta společnost Františka Bílka, je to Postopák Františka Bílka na jihu Čech. To je taková mapa, kde všude v jižních Čechách jsou jeho díla. A potom vydali Vysočinu, Postopák Otokara Březiny a Františka Bílka. Já toho mám poměrně jako hodně, ale já jsem to, se přiznám, zapomněl doma, jak jsem to všecko skraňoval. A tak jsem si ještě dneska dojel na chatu a sebral jsem tam všecky, který jsem tam měl. Takže tadyhle, já vám je tady, prosím vás, takhle nechám. Je mi hamba, že se asi na všecky nedostane, ale prosím vás, jestli tohle je tou Vysočinou, já to udělám takhle, jestli budete chtít, tak já si napíšu, na koho se nedostane, tak a budete-li mít o to zájem, tak vám to pošlu, protože je to moje hamba, že jsem je prostě zapomněl. Takže to si můžete potom vzít. A kdo budete mít zájem, jako velký zájem o to, tak já vám je opravdu pošlu, protože jich mám v práci, tak jako dostatek, ale v práci, no, je mi hamba. Tak, takže toč vše, děkuju. Kdyby se někdo chtěl na něco zeptat, prosím. Já jsem jednou byl na té akci,